krásný podvečer. Jsme rádi, že jste se s námi rozhodli strávit třetí adventní neděli a našli jste si čas v dnešní uspěchané době. Připravili jsme si pro vás několik známých českých koled a samozřejmě několik neznámých. Jako první zazní Trojanská mše od Petra Ebena, která má pět částí. Pokud se vám bude naše provedení líbit, poprosím vás, abyste nás odměnili potleskem až na její závěr. Děkuju a příjemný večer. Thank you.
nejslavnější v českém kole, a to Narodil se Kristus Pán. A zároveň bych vám za sebe, náš sbor, našeho pana dirigenta, chtěla moc poděkovat, že jste se tady s námi sešli a oslavíte s námi krásné Vánoce v roce 2017 a přivítáte určitě i rok 2018. Krásný večer a ještě jednou děkuji. Thank you.